animace přijde šílená 9 z 10 lidí. Děkuji za video. Máme tady vesnici Minecraftovou, to vypadá fakt zajímavě. Máme tady takhle králíčky, zajíce, tady Enderman, prostě nádherná Minecraft vesnice. Jsou tam zombici a ti hoří, protože se právě rozednívá. Vypadá to tak, že právě začal den a vesničan vyšel ven. Udělá ten svůj klasický otravný zvuk, podrbe se na zadku a jde někam. Jde se někam projít, jo? Jde se asi projít tady okolo, zazvoní na zvon. Bom, bom, bom a všichni už musí vstávat, on nikdo nevstává. Zvoň víc a všichni stanou, ne? A už stali úplně všichni vesničani a všichni jdou ven, koukejte se, všichni se jdou projít, tam je nějaký dítě, oni úplně rozdupali chudáka. A vyšel i golem, protože na to plivá, on to leští. A už jdou všichni prodávat, jdou lovit ryby, jdou leštit armory, prostě jdou dělat všichni svoji práci. Co to bylo? Co se to jako děje? Tady kove tady meč. OK, jakože všichni si užívají života, jak to vypadá, všichni vesničani se prostě baví. Co dělají tihle, jo, ty tam mají nějaký obily a už to roste, paráda, už to roste, koukejte. Docela hodně to vyrostlo. Sklidil to, nalije tam vodu. Oni to sklízí vodou, to je chytrý, to je hodně dobrý vynález. To je mega dobrý vynález, to vám může trýt strašně moc času. A už je zase noc a musí se jít schovat, protože v noci jsou ve vesnici zombíci a zombíci to není dobrý. Zombíci nejsou dobrý, jo, zombíci nejsou vůbec dobrý. Když jsou někde zombíci, tak je to velký špatný, protože zombíci vás chtějí zabít. OK, on ho přikryl. Hodil ho do postele, kam půjde teď. Někam tady jde, lehne si taky do postele a jde spát. Co to má za nos, ten nos je fakt divnej. Ten nos je fakt divnej, co se mu jako zdá? Co se mu jako zdá, jemu unesli dítě? Jemu unesli to dítě, kdo mu jako unesl dítě, co to jako bylo? Kdo mu jako unesl dítě, kdo mu jako unesl to dítě, zombík? Tam chodí zombík a dobývá se do všech dveří, o můj bože. Ajaj, ono zabije ten zombík, on sežral půlku hlavy tomu vesničanovi během pár sekund a jemu se úplně stříká krev. Co to jako je, to je šílený. Teď jsou creepři zombíce, jo, prostě všechny monstra. O můj bože, utíkejte pryč, já se bojím o ty vesničany, on se radši spálil v lávě, než aby ho snědli, to nemyslíte vážně. Dalšího tady sežerou. O, chudák, on je taky zombík. Celá vesnice je úplně zničená. Proč nic nedělá golem? Kde je golem? Když tam ráno byl golem a teď ten golem nic nedělá. Golem by dokázal všechny zabít. Kde je jako golem? Proč golem nic nedělá? Proč golem nic nedělá? Co to je? On je zombík! Já jsem to říkal, že je zombík. Proč tam není golem nikde? Já nechápu, proč tam není golem a nezakročí. Celá vesnice už je zpustošena. Všechno už je zničený. Zombíci všechno zničili, jako zombíci jsou hrozně zlí, jako já chápu, že se zombíku bojí. Já bych se zombíkama taky nechtěl mít nic společný, protože zombíci jsou hrozně zlí, ale jako zase nechápu, proč nikdo nic neudělal. Přišel tam Steve, on přišel už do té opuštěné vesnice. Proč to ničí? On bere knížky a jo, krade knížky. To už je opuštěná vesnice potom, několik let potom, co všichni ti vesničani umřeli. Vykrade tady všechny věci, co se mu hodí, to chápu, to bych udělal na jeho místě taky, jo, prostě bych si vzal to, co mi se mi hodí. Vezme zvon, ten hodí na zem, prostě úplně všechno ukradne, tady, co tam dělá ten vesničan, on pořád žije. Jak to, že je v té opuštěné vesnici pořád vesničan? Co tam dělá? On mu to prostě vezme před obličem, takže mu vezme i ta čepice, protože ta čepice taková, to jenom když je tam jakoby, jak se tomu říká, farmář nebo tak něco. Co dělá, proč se na něj tak kouká? Tam je zombík, on ho vyléčí. On vůbec neví, co se děje, ale on mu vyléčí právě kamaráda, koukejte. Tím, že hodí poušen a pak mu dá Gordon Apple, tak ho vyléčí zpátky na vesničana. To je hustý. On teď ten vesničan právě vidí, co udělal a bude chtít zachránit všechny své dítě, jo, to je jeho dítě. On je nakažený, on si myslí, že ho dokáže vyléčit, ale ne, on to vesničanem unesl pryč. On bez tak bude chtít udělat to stejný, protože bude chtít vyléčit, tady má brewing stand a jde na to. Jako nevím, jestli to vesničan úplně zvládne, nevěřím vesničanu, že by dokázal takovouhle věc, ale OK, uvidíme. Vesničani nejsou zrovna nejchytřejší, o můj bože, on umře, on spadne do lávy. Bacha, láva, o můj bože. Ono zabil, já myslím, že ho ten creeper zabil, ono zabil, OK, tomu jsem fakt nevěřil. Ty do portálu někam jsou odportné, paráda, zatím dobrá práce. Seká tady blazáky, jen je zabij, dej jim co proto noobům. Žere jablka, tady něco vaří, nějaký poušny, o můj bože. Co dělá tady něco z goldu, golden apple udělá, paráda, udělal golden apple. To úplně září, to je neskutečný, jak to září. A už vychází sluníčko, koukejte se na to, právě vyšlo sluníčko, paráda, to je hezký, když vyjde sluníčko. To je jako fakt hezký, když takhle vyjde sluníčko, je to nádherný.
Tady hoří zombíce, on je zabijí. Co s ním bude dělat? Zabije nebo ne? Vypadá to, že zabije. On chce vylečit toho vesničana hlavně, tak doufám, že to dokáže. Někde tam v lodi chycené, jako chytí to do lodě, chytrý. A Steve jde léčit dalšího. Poče, on s ním nebude fajtit, že ne? Nefajti se Stevem, on to nemyslí špatně. Steve je v pohodě, Steve pomáhá. Neříkejte mi, že s ním jde fajtit, on s ním jde bojovat. Proč radši s ním neuzavře mír a nepomůžu společně vylečit vesničany, to je bylo mnohem lepší. Koukněte se, co dělá, on to prostě rozřízl, o můj bože. On má jenom Golden Match, zatímco Steve má diamantový, což je za mě lepší, ale nevím, jako nepředbíhal bych, to neznamená, že vyhraje. To, že má lepší meč, fakt neznamená, že vyhraje, on prasknul meč, no měl zlatý, ten praskne hned, už fajtí rukama. Už tam svítí slunce, to slunko za chvilku zapadne, ne, dostává kombo. Co s ním jako dělá, kam ho odhodil, on hodil na měsíc, nebo na slunce spíš, hodil ho dolů. Bám, zabil toho zombíka, o můj bože, ten Steve mu dává neskutečně, Steve mu dává co proto. Co děláš, Steve? Hodí po něm heal potion, on se pozvracel. A zabil ho. On zabil Steve'a? On ho zabil? Proč ho zabil? Vylečí to dítě nebo ne? Už na něj jde slunko. Rychle ho vyléči, rychle dělej, hoď na něj potion, dej mu Golden Apple, dělej! Ono to zabije. Nemusíš tam hodit ten potion, to hodil a dal mu Golden Apple. A vyléčilo! Jo! Dobrá práce, mám fakt radost, že to vyšlo. Jen se bál, že už se nikdy spolu neuvidí, paráda! Uhu! Prasátko si tady jde, kam se asi to prase jde? Chro, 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 slepičky! To je fakt nádherné, to je tak nádherné. Jsou tam i kravičky, slepičky, všechny zvířátka. Co může být hezčího, než takhle se projít jako prasátko krásnou Minecraftovou krajinou? Co to má? To je prasečí holka! Oni spolu asi půjdou ven na rande, nebo tak něco, si myslím. Už si dají pusu. On jí dal kytku, oni spolu chodí. A tam jsou všude včeličky. On se našel holku tak rychle. Ale leží si spolu v bahínku. Fakt si to užívají, fakt si to užívají. Co dělají dál? Prasátka tam leží, co bude dělat teď? Tam na nebi jsou mraky, co vypadá jako prasátka. A on tam je dítě praseči, takže oni taky budou mít asi dítě. Oni mají nějakou dovolenou a Iron Golem tam hraje hudba, oni tancujou, to vypadá mega dobře. Jako ty prasata si fakt umí užívat tu dovolenou, teď jsou dokonce na lodi, na dovolené. To je super, jako taky bych chtěl být, teď je tam Steve, on je sní. Steve si on je rozmnoží, jo, on jim dá obily a tím se rozmnoží, ne, mrkev, přesně tak. Co to mají za obličeje, fuj, to vypadá divně, to vypadá vykulaně. Poče, co dělá? Proč skočili do vody? Proč plavou? On je na tu mrkev láká, aby šli za ním. On se ochočil, jakoby. Protože prasátka vždycky po mrkvi, ale ty jejich výrazy vypadají fakt jako divně. Jo, vypadají fakt jako divně. Ale tou mrkví dokážete úplně zmanipulovat, aby šli za váma. Protože prasátka mají rádi mrkev a jsou v pasti. Proč nemůžou být aspoň spolu? Dej aspoň dohromady, proč je nedá aspoň dohromady, jako to fakt nepochopím, proč je nedá aspoň dohromady. Když jsou to prasátka, co se mají rádi, tak ať jim dá propojenou klec, ne? On někam odešel, kam jako šel. Ty máme další prasátko, nesej mrkev, fuj, co to je za prase. To vypadá fakt hnusně. To prase vypadá fakt divně, a počkat, ne, oni se dají pustu spolu. Ona se zamilovala do tohohle prasete, přitom všechnu romantickou dovolenou měli spolu. Co to je, oni si dávají pusu. O můj bože, ne. O můj bože. On byl asi hodně naštvaný, jenom to musel zlomit srdce. Ona ho vyměnila. Co udělá teď? Kam ho vede, ne, on ho zabije. On ho zabije. O můj bože, to nemyslíte vážně, že ne, že ho nezabije. On ho bude chtít zabít, chudák prasátko, tohle ten nejsmutnější příběh, co jsem kdy viděl. Ne, prosím, ať ho nejí, ať to prasátko nejí! On mu usekne nohu. Co dělá, on z něj udělá steak. Že se mu tohle jenom zdá, tohle nemůže být realita. To se mu jenom zdá. On mu utekl. O můj bože, chudák, jo, tak líto, ona to holka vyměnila.
Jako běž pryč, kašli na ní, kámo, kašli na ní, běž pryč. On je úplně mimo. Uvidíme, kam půjde, on jde někam do jeskyně, kam jako jde. Co s ním bude s chudákem? Chudák prasátko musí bloudit sám. Mě ho líto, fakt je mi ho líto, abych řekl pravdu. Co s ním bude, on jde někam do jeskyně, tam může být láva, kámo, spadneš do lávy, nechoď tam. A on tam půjde. On jde do lávy, on spadne do lávy, uvidíte, že spadne do lávy, tam jsou prostě netopíři, to je hrozně nebezpečný, takhle někam do jeskyně, fakt nebezpečný. Já by to bych takhle nechodil, ale jak chceš. Koukněte na to, kam jako došel. Tam jako došel. Chudák, mě ho fakt líto. On šel do města. On došel až do města. Ne, tam je Steve. Tam není to prasátko. To prasátko podle mě nedošlo tak daleko, ne? Nejde prasátko. Uvidíme, kde je, nevím. On je bezďák, to prasátko žije na ulici. Nebo kde bude, chudák Steve? Co tam vidí? Co tam vidí? To je nějaký... To je to prase. To prase je Batman! A jde se pomstit. Ono se mu pomstí za to, co udělal. A dala mu co pro to. Dobře mu tak. To možná trošku přehnal, ale jako zasloužil si to. Tak tohle byl fakt hodně šílený konec. Klidně to dá na tlačítko, jako nakupujte na bouchlašup.cz.